Čau, vítám vás u dalšího dílu PlayStation Play. Tentokrát, jak vidíte, tak tady na tom gauči nesedím sám, ale sedí vedle mě Petr Poláček, což je PR manažer ze studia Nine Rocks Games. Čau Petře. Nazdar. Ještě než začneme, budeme se dneska bavit o hře Way of the Hunter, která vychází právě dneska, ale ještě než začneme se bavit o této samotné hře, tak prosím tě, představ mi trošku studio Nine Rocks Games. Je to velmi jednoduchý. Aha. Pokud někomu říká něco název Cauldron, uh-huh, což je jedno z prvních československých studií profesionálních, uh-huh, který tady působil na této scéně, tak většina, ne všichni samozřejmě, ale většina, řekněme, nadpoloviční většina těch lidí, kteří dneska fungují na Nine Rocks Games, jsou lidi z bývalého Cauldronu, lidi, kteří udělali Spellforce, lidi, kteří potom dělali, k tomu se ještě dostaneme, mm-hmm, spoustu huntingových her pro Activision, a samozřejmě jsou to lidi, kteří se významně podíleli na DayZčku pro Bohemia Interactive, protože ta samá parta lidí dlouho působila jako Bohemia Interactive Bratislava, mm-hmm, kde se podíleli zejména na konzolových verzích DayZčka, takže jsou to veteráni, kteří jsou ale doplněni náma, jako lidma, kteří tam přišli třeba kvůli tomhle projektu, nebo ještě trošku dřív, anebo úplně noví lidi, což máme rádi, aby nám trošku rozčísli ten jako vzduch zatuchlej, mm-hmm, abychom byli moderní. Takže to je Nine Rocks Games, sídlíme v Bratislavě, protože jsme součást THQ Nordic Family. Aha. To znamená, nejsme samostatný studio, protože fungujeme tak, ale jinak jsme součást THQ Nordic. Takže nejsou to žádný nováčci, ale rozhodně. V podstatě, jak říkáš, veteráni mají už něco za sebou. Ano. Ale tohle ta hra, která vychází, Way of the Hunter, tak je prvotina toho samotného studia? Ano, je to přesně tak. Mm-hmm. Když před víc než 2 lety tohle studio jakoby vzniklo, mm-hmm, v podstatě, poté, co skončila ta bratislavská pobočka Bohemia Interactive, tak tohle je první projekt našeho studia. K detailům se ještě dostanem. Máš tam i jednu pěknou otázku právě na to, proč v podstatě je to tenhle titul. Ale ano, je to naše prvotina. Okay. Včera jsem hrál Way of the Hunter a koukal jsem, že do titulku, že tam vlastně jsou především slovenští vývojáři. Zajímá mě, jestli jste spolupracovali, možná jsem se přehlíd s někým ze zahraničí, nebo případně, jestli konzultujete, právě že spadáte do té velké rodiny, jestli něco konzultujete v nějakým širším... 100%. Tak jednak jde o to, že náš producent je z THQ, ten úplně hlavní. Jasně. Producent, který má jako hlavní slovo ve většině těch věcí, máme i svoje lokální producenty, je tam šéf z toho studia a tak dále. Každopádně máme tam celý ten ansámbl těch lidí z THQ, který nám pomáhají i s tím marketingem, pomáhají nám s vývojem, pomáhají nám s QA, což je testování. Na to mimochodem používáme samozřejmě, protože tam třeba těch lidí naráz velmi hodně, tak používáme služeb externích partnerů třeba na tohle. Mm-hmm. Co třeba velmi rád bych jako zmínil, tak veškerý story assety, já nevím, jestli se dostalo tak, že jsi viděl třeba aspoň první komiks, který neviděl. Tak my máme tam story, k tomu se pak ještě dostaneme, který prezentujeme, kromě in-game eventu, tak prezentujeme prostřednictvím komiksů, což jsou naše cutscény. S tím nám pomáhal Jakub Husar, jestli ho lidi třeba budou znát, se svýma kolegama a kolegyněma. Já Jakuba shodou okolností znám. Pomáhali nám samozřejmě i s dubbingem, mm-hmm, pro ty postavy a tak dále, takže to je třeba tady česká stopa. Pak samozřejmě jsme spolupracovali s různýma studiema a lidma i na Slovensku, i tady v České republice ostatně, jako, tak se podívejte na mě, že? kteří nám pomáhali s tím, aby to vzniklo, protože Nine Rocks Games, jako my nejsme velký studio. Mm-hmm. Jsme, dejme tomu, že jsme jedno z těch větších na Slovensku, nejsme největší, mm-hmm, záleží na definici, ale nás tam cca přes 50. Mm-hmm. Jasně. A vzhledem k tomu, že děláme multiplatformovou hru, která vychází na nás na 3 platformách, je to open world a tak dál, tak každému, kdo aspoň trošku jako si to spočítá, ale musí být jasný, že ne úplně všechno si můžeme udělat sami, i když jedna z těch výhod, to, že ty lidi jsou fakt zkušený a jsou to jako veteráni, že umějí dělat víc věcí na nás, jako víc disciplín na nás, jo? Ale prostě všechno neuděláš. Já si nejsem úplně jistý, jestli v té verzi, kterou si ty měl možnost dát, jsou úplně všichni, ale úplně všichni tam budou.
Včetně lidí z THQ, což je prostě Rakousko, včetně Ameriky, takže řešíme samozřejmě i licence, od toho máme kolegy v Americe z THQ, který nám s tím pomáhají. Takže nakonec těch národností tam nebude úplně málo. Samozřejmě máme tam nějaký lidi, kteří mezi tím přišli z Ukrajiny a tak dále a tak dále. No a teď se dostáváme k té hře Way of the Hunter. O čem ta hra teda je? Nebo respektive ono to z toho názvu už to trošku vychází, ale jestli nám to představíš člověku, který nikdy o tom neslyšel. Určitě, tak když řeknu, že je to huntingovka, tak po tím si spousta lidí nic nepředstaví. Samozřejmě základem je to, že máš želový zvířátka. Máme tam příběhový mod, aby to uvedlo přesně ty lidi, kteří nic v životě takového nehráli. Mm-hmm. Druhá věc, jakože někomu se bude líbit, někomu se bude líbit míň, někomu přijde zajímavé, někomu blablabla, ale máme to tam, kde tě uvede do těch mechanik, co to vlastně znamená lovit zvířátka, tak aby si lovil podle pravidel, protože jedna z těch zásadních věcí je, že my se držíme toho, že cokoliv jako lovíš v té hře, tak je prostě podle etických pravidel. Mm-hmm. Nebudu zacházet do detailů, používáme takový kombinaci amerického systému a evropského systému, každý je trošku rozdílný. Máš tam prostě svoji loď, velkou, krásnou, velkou krajinu, je to, máme dvě prostředí, k tomu se taky dostaneme, 12 na 12 kilometrů každý. A to je v podstatě, můžeš si tam, buď to tam budeš lovit, budeš sbírat trofeje, mm-hmm. budeš fakt čekat několik hodin, a to bych rád zdůraznil, jako ta naše hra není zas tak jako rychlá, není to střílečka, je to prostě o tom, že lovíš. O trpělivosti. Ano, je to hodně o trpělivosti. Mm-hmm. A o užívání těch mechanismů, který tam máme, ať už je to prostě, musí se dát bacha na vzdálenost, musí se dát bacha na to, aby ty zvířata nevyplašil tím, že fouká víte ze špatné strany, a můžem tady být do rána, abych to jmenoval, aby si získal tu trofej, kterou chceš. Takže to je jako v základě tohle. Ale když to mám představit třeba svý mámě, no, abych jí vysvětlil, co to znamená, tak jí ukážu prostě obrázek a řeknu, hele mami, měla mám hru, která je prostě pěkná. Představ si, že jdeš prostě do lesa na hřibky, žádný nenajdeš a prostě tě jenom baví se procházet tím lesem, jo, protože je to hezký. A pak najednou tam uvidíš to zvířátko a najednou třeba se ti v ruce objeví ta zbraň, kterou si skoupila v shopu. A dáš si bacha, aby si prostě střelila, mm-hmm. a ideálně tak, aby si střelila správně, aby mm-hmm. se to maso třeba mohla potom prodat místo penízky, koupit si equipment a pokračovat dál, když tě to bude bavit. OK, to je docela hezké vysvětlení, pak teda z takového toho romantična se to zvrhne v trošku jako ta zbraň, ale právě na to se chci já vůbec zeptat, proč hra volovení, vlastně proč třeba jste nedělali střílečku nebo jako závodní hru. Proč tohle to? Jestli tam je někdo, kdo miluje lovení a proto chtěl dělat hru o lovení nebo v tom týmu? Jednoduchá odpověď. Byl to náš první projekt s novým vydavatelem. To znamená, obrátili jsme se na ten žánr, za kterým má většina těch lidí dlouholeté zkušenosti. Ty lidi z Cauldronu, o kterých jsem mluvil, což je třeba, říkám, kolem poloviny toho týmu, tak udělali sérii Kabela z her, velmi úspěšný pro Activision. Ale to byly trošku jiný projekty, ty byly na zakázku, většinou to byly 7měsíční projekty, ve skutečnosti to znamená, že za 7 měsíců udělal prostě hru pro 5 platform, tenkrát ještě tam prostě potom fungovala Nintendo a tak dál, jo. To byl totální masakr. Ty hry byly velmi úspěšný, tak si prodali mnoho milionů. Ale my jsme si řekli, hele, s tím nemáme zkušenosti a chcem to udělat jako jinak a trošku líp. Proto jsme zvolili úplně novou technologii, protože s Unrealem kluci nikdy nedělali. Mm-hmm. Nikdo z nás s ním nedělal pořádně. Zvolili jsme open world, takže skutečný, jo, že ta mapa, každá z těch map je opravdu velká a budou velký jakože později. Mm-hmm. A tomu jsme zvolili ty mechaniky, které samozřejmě umíme jako nějakým způsobem nastavit. Plus samozřejmě byl zatím pořádný průzkum. Měli jsme tam jako experty, ať už ze zahraničí, jakože huntry, nebo i lokální, prostě jako ze Slovenska, takový jako legendy, který nám fakt dodali ty detaily, jak to má vypadat, tak aby to bylo akurátní. Mm-hmm. K tomu jenom dodám, že samozřejmě není to jako úplně hardcore hra, máme tam prostě 4 obtížnosti. Mm-hmm. Když chceš být ranger, což je ta nejvyšší, tak ti to vypne komplet ujíčko.
To znamená, ty nemáš žádný, jako ty prostě jedeš čistě, asistence, čistě podle toho, co vidíš, co slyšíš, co si prozkoumáš, a pak další tři až k té úplně nejnižší, kde samozřejmě pomáháme hráči, aby poznal ty herní mechaniky, a když to bude bavit, aby se přesunul třeba jako dál, a když bude chtít hrát dalších jako x desítek hodin, tak aby už si povypínal třeba nějaký další věci a tak dále. No a ty jsi to teda teď vlastně na kous říká, že to vlastně může být úplná simulace, což bereme jako tu nejtěžší obtížnost. A pak to může být, ale pozor, ne arkáda. Arkáda to nikdy nebude. Nebude. Ale je to spíš teda simulace. Je to v těch základech je to simulace, my akorát tomu jako lovu, podle základních pravidel, je to pořád hra. Jo, jakože není to simulace, jakože... Jasně, že bys pak přišel a stal se lovcem, jako přišel na nějaký testy a řekl si, hele, já už jsem ale hrál tuhle hru, takže já jsem skoro lovec. Maximálně budeš mít ty informace k tomu, jako který získáš buď to ve hře, jako nějaký návyky, informace, případně potom v encyklopedii, kterou tam máme taky, kde popisujeme, proč to máš tak dělat a tak dál. Ale jako lovec se z tebe nestane, když si zahraješ naši hru, jako stejně jako se s tebe nestane voják, když si zahraješ, já nevím, nějakou armu nebo něco podobného, takhle to nefunguje. Jasně, jasně. Jo, ale je to o to, že my těm lidem pomáháme, aby se do toho dostali, když je to bude bavit. Ať už ten příběhový mod, anebo potom ty audiovizuální pomůcky, které máme ve hře, které si můžeš vypnout, zapnout, podle toho, jak chceš, který tě prostě navedou k tomu, jak to zvířátko máš prostě jako líp objevit, jak ho pak máš najít, když už se ti teda povede nějaký shot a tak dál. Jakože tímhle směrem jsme šli, ale ten základ de facto zůstává stejný. Plus tam máš samozřejmě, protože ty mapy jsou jako velký, jak blázen, no, jakože 144, no, myslím, že teď si nejsem teda jistý, myslím, že víc má jenom Red Dead a možná ani to ne. Ale ty mapy jsou jako, ale ty mapy jsou fakt určitě udělané, proto tam máme to auto, máme tam fast travel samozřejmě, jo. Aby si lidi neštval tím, že jako fakt musí jít on foot. Jasně. Jakože x minut prostě, než se někam dostaneš, jo, takže. No a ty jsi to vlastně už takovou za začátku si říkal, že ta hra je v podstatě, můžeš si vybrat, jestli chceš hrát ten příběh, anebo běhat po té mapě a vlastně jenom lovit tu zvěř. Část příběhu musíš absolvovat, jako malou část. Mě vlastně spíš jako zajímá, jestli to je příběhová hra, ve smyslu toho, že ten příběh mě bude bavit a budu hrát a budu si říkat, jo, hele, já to chci hrát s tím příběhem, anebo možná pak jako radši si to zapnu třeba na hoďku a budu radši pobíhat tím lesem, nebo... Ale nejsme příběhová hra, jako Blast of Us nebo něco podobného, ten příběh je dobře udělaný, není to prostě na hodinku, na dvě, na tři, jenom jako falešný tutoriál. Jasně. Ale můžeš ho jako velmi záhy opustit, když jako tě to nechytne. Mm-hmm. Ale samozřejmě budu rád, když to dojedete do konce, protože jako je zajímavý. Říká, máme to i s dubbingem, máme to i s těma komiksovými cutscénama a prostě pár desítek hodin v tom strávíš a mezi tím si můžeš jako odskočit kdykoliv, kamkoliv a dělat si, co chceš, jo. Ale primárně je to o tom huntingu. Když bych si měl vybrat, tak primárně to o tom huntingu. Samozřejmě záleží na každém. Moje nejoblíbenější činnost je pozorování zvířat. S dcerou na tu hru čumíme, já prostě to hraju, chodím po krajině. Mám tu výhodu, že vím, kde najdu ty hezký zvířátka, jo, takže se přiblížíme tak, jak kdybychom chtěli lovit. Ale lovit nebudu, jakože nutně to je malinkatá, tak ji nutně nepotřebuji ukazovat, jakože ten správný hunt. Ale dívám se prostě přes dalekohled z nějakého standu, počkáme si tam. Mezitím se změní počasí, že jo, klidně třeba začne pršet, že jo. Jo, jakože vizuálně... To se mi taky včera stalo, že začalo najednou pršet, fouká vítr, to bylo super, to jo, je, musím říct, že... Jo, jakože a jí se to prostě líbí, protože se něco děje, to stejné, jako kdybychom byli někde na výletě v krajině. Neříkám, že lidi si to budou kupovat kvůli tomu, spíš asi ne, ale je dobrý, jako rád bych to zdůraznil, že tohle je jeden z těch aspektů, kvůli kterým já bych byl schopný si to jako koupit, protože můžeš to hrát částečně do značné míry jako takový jako hezký walking simulator. No. Rozumím, jo, jako říkám, já jsem včera tam taky chodil dost dlouho, byl jsem jelena, asi hodinu a půl jsem ho tam hledal.
I pak jsem pochopil, že prostě, když budu utíkat pořád, protože prostě člověk má furt pocit, že má jako utíkat, že jo, tak oni budou utíkat ještě rychleji než já. A nikdy to neskončí tohleto. Ale pak se změnilo počasí, já šel jsem se vyspat do táboráku, změnilo se počasí, začalo foukat, začalo pršet a bylo to jako, že jsem si říkal, jo, tak to jako vůbec není špatný. A musím teda já vyzdvihnout teda, že mě se tam hrozně líbily ty zvuky. Takový to jako, že slyšíš fakt, měl jsem to na sluchátkách. Jo, zleva něco, slyšíš nějaký, jako už víš a pak si říkáš, že aha, takže tady tohle. A pak jsem hlavně jako časem objevoval, co oni tam vlastně jedí, ty srnky nebo ty jeleni, co vlastně, ten jejich cyklus, to je vlastně hrozně důležitý, což člověk musí uvědomit, že to není o tom, že tam přesně naběhnu a za 5 minut tam budu obíjet jak v Dumovi, že a to prostě není o tom. Ne. Není, je to o tom jako minimálně si přečíst, že třeba tady tohle zvířátko prostě je zvyklý ráno ve 4 se jít napít. Mm-hmm. Pak si jde dáchnout, pak se něčeho najíst, jo, a pak po zbytek nechrápe, takže jako člověk zvyklý, jako, jasně, no. Ráno vstanu, jdu lovit, no a ono tam nic není. Jdu do kroužku, kde oni budou a oni tam na mě budou čekat, ano, že jo, v kroužku, tak to takhle pohužel, není, no, jasně. Pohužel. No a těch zvířátek na to lovení je tam kolik teda, nebo respektive nemusíš možná, no, asi budeš vědět i číslo, ale vyjmenuji třeba nějaký nejzajímavější, co nás tam čeká, s tím se potkáme. Jejich tam skoro 30, některý už jsou hotoví, přibudou jako brzy do té hry ještě. Každopádně máme dvě hlavní oblasti, že jo? Je to Pacific Northwest a pak máme Transylvánii. Je tam pár zvířátek, které jsou v obou oblastech, což se tak děje i v reálu, pak jsou tam nějaký signifikantní zvířátka pro každou z těch oblastí. Myslím, že pro lidi to bude zajímavý, jakože asi nebudu zacházet úplně tady vyjmenovat ten seznam, ale prostě máš tam různý druhy jelenů a laní, že jo, hlavně Pacific Northwest, prostě už máš losy a podobné věci. Máš tam černýho medvěda, ten je jako hodně majestátní. A asi jako spousta lidí se na něj potom zaměří. Není jednoduchý ho ulovit. No to věřím. A vytrekovat teda, by the way. Oni si dávají docela pozor. V Transylvánii máš lišku v obohu. Jako, je, jako liška je velmi oblíbený. Lišku jsem tam taky viděl včera. Je jako velmi oblíbený takový jako target. Hele, jakože to, jak ty zvířátka vypadají, jak jsou rozanimovaný, jak jsou nazvučený, na to máme třeba zatím, teda co jsme měli před vydáním, byl v podstatě jeden jako asi unizono nejlepších feedbacků. Jo? Že, jako, že jo. Tady jako chlapci, co dělali animace, co dělali modely, plus prostě náš zvukař a plus lidi jako z externí firmy, který nám s tím samozřejmě pomáhali, tak na to byl jako jeden z nejlepších feedbacků. Plus paradoxně třeba na tu Transylvánii, což jako druhá mapa, kde se neodehrává ten hlavní příběh. Ale většina lidí jako jsou, to zmiňuje, jakože wow, jakože ten landscape je hodně pěkný. Tak ono, když člověk vyjde z té chaty hlavní vlastně, nebo respektive no asi hlavní, nebo v té první chaty, tak hnedka má, to asi je sváně, že aby hnedka člověk načerpal tu, jo, to jako, wow, jakože si řekneš, jíš, vylezeš ty dveře, otevřeš a tak asi dechne to na tebe a chceš jít objevovat ty věci, je to fajn. No, ty říkáš, takže vlastně, nebo ta hra se odehrává v Americe, odehrává se v Evropě, ale neodehrává se třeba na Slovensku přímo. To by možná mohlo nějakého fanouška zklamat, je to slovenská hra, proč tam třeba není Slovensko, anebo tam třeba přibude Slovensko. Má to velmi prozaický tón, jakože o tom ani nebudu spekulovat, no. ale tohle třeba má velmi, velmi specifický důvod. Jakože chtěli jsme mít Ameriku logicky, protože huntingovky jsou v Americe, prostě ty tam táhnou, jakože hodně a nejvíc, jo, to je jako největší trh náš. Ale rozhodně to není ten jediný trh na světě, prostě pak jako v Evropě je velmi populární na různých trzích, prostě od Německa po Itálii, že jo, kde prostě lov, a jsou to velký trh pevněně, a lov je jako velmi populární. Proč ne Slovensko? Měli jsme určitý představy o těch zvířátkách, které chceme, aby tam byly, a od toho se to určovalo. Zvažovali jsme třeba i Černou horu, která má velmi zajímavý jako landscape, jako vizuálně i tím, že tam máš na jednom místě, v podstatě máš jako fakt velmi rozdílný oblasti. Jasně.
Blbý je, že tam pak máš pravidla, že některý z těch zvířátek prostě nesmíš lovit, protože jsou v té oblasti ohrožený. Jo, týká se to třeba horský kozy. Jo. Ta je na Slovensku ohrožený druh, nesmíš ji lovit, my ji tam máme. Aha. A chtěli jsme ji tam mít. Middlegram, nebo ani ne Middlegram, Transylvánie byla taky jedním z adeptů. A navíc ta krajina je tam prostě jako uchvatná a poměrně jako magická, když jako řeknu za sebe. A navíc nám to dalo spoustu příležitostí, jak tam do toho zapojit třeba i nějaký jako lokální jako zvučení a tak dále a tak dále. Takže v Slovensku jsme zvažovali, jestli na to někdy dojde, tak že bylo by to super, nevím, jestli bychom to ze světě díky tomu prodali. Jasně, jasně, tak to je druhá věc. Ale jakože, ale jakože samozřejmě se zvažovalo spousta variant, ale no, většinou ten důvod, proč se používá Transylvánie a ty ostatní, byl ten, protože tam byl nějaký problém. Něco prostě nejde. Ale u těch map, které tam jsou, tak vychází to z reálných míst, nebo respektive tam vycházejí reální místa, že jo, tam jsou reální místa, ale ta hra nabízí ty kopce, které tam člověk najde, když tam jde, ty krajiny, které tam najde, když tam budou, anebo je to třeba 50 na 50, případně to vůbec nejde takhle brát. Já bych to úplně nekvantifikoval, každopádně určitě jsou tam místa, které, když si je najde v krajině, tak budou vypadat stejně. Jo, protože když se říká Transylvánie, tak to není region, který přesně odpovídá na té naší mapě. To znamená to samé jako z Pacific Northwest, což je jako de facto Nespers Valley, což je jako obrovská oblast. Jsou tam místa, které jsou silně inspirovaná tím, jak to vypadá ve skutečnosti. Jasně. Ale není to kopírka. Jo, nemůže jít jedna ku jedný. Je to, jasně. Jako ty mapy jsou ručně dělané tak, aby se to, aby nejenom aby to dobře vypadalo, ale hlavně aby se to dobře hrálo, aby to odpovídalo tomu, jak se tam pohybují prostě ty naše zvířátka. Ale víceméně ten duch každé té mapy odpovídá duchu toho místa. A jak říkám, dají se tam najít místa, které jsou samozřejmě přímo jako naším přetvořením toho reálu. Rozumím, rozumím, jo, jo. Já teď trošku z toho odbočím, protože z tohohle tématu těch map a těch míst a tak. Protože co mě ještě zaujalo, že vlastně ty hraješ z pohledu první osoby, střílíš z pohledu první osoby, chodíš z pohledu první osoby, ale automobil řídíš z pohledu třetí osoby. A naopak teda se nedá přepnout do pohledu z první osoby v tom automobilu. Nedá, nedá, ale samozřejmě, když si zapneš multiplayer, aha, tomu se tak ještě dá to stát. Tak vidíš, tak samozřejmě vidíš toho druhého hráče, který hraje s tebou. Jasně, v kolpu. Jasně, rozumím. Takže je to samozřejmě věc, kterou my si umíme zapnout debugu, aha, ale teď to tam nemáme v té hře. A ani nebudu slibovat, jestli to budeme dělat nebo nebudeme dělat. Jakože přímo do hry, on je to jako poměrně velký zásah, protože musí řešit prostě z té postavy animace na jednu strašně. Takže takže to, z pohledu to tam není. Jo, z pohledu třetí osoby koukáme, když jezdíme autem, a z pohledu první osoby, když střílíme. Ano, přesně. Tak to tam není, nevíme, jestli to bude, uvidíme. Ano, přesně tak. Co se konzolí od Sony týče, tak na PlayStation to vychází na PlayStation 5, a ne na PlayStation 4 nebo na PlayStation 4 Pro. Z čeho, jaký plynou z toho výhody? Hlavní výhoda je, že ta hra tam běží hezky, běží tam dobře a jsme schopni garantovat, že tam budou fungovat všechny ty mechanismy. Přece jenom PS4 je, včetně Pročka teda, přece jenom je to předchozí generace. A já se zase obloukem vrátím k tomu, že přece jenom nejsme jak velký studio a už jenom jako launch na několika platformách zároveň je docela náročný. Samozřejmě měli jsme prototypy, jako to, myslím, že mě jako chlapci nezabijou, když to prozradím, když jsme zkoušeli na PS4. A zase je zkoušíme, jako co je tam možný. Jestli by to třeba někdy do budoucna šlo. To není slib, jenom prostě zkoušíme, jestli je to možný. V té kvalitě, v jaký to chcem nabídnout a nabízet do budoucna, tak to šlo prostě jenom na PS5. Jo, jakože hlavně z technického hlediska. Plus jsou tam features, který má jenom PS5, který bychom do budoucna rádi využili. Takže mluvíme o haptické odezvě a adaptivních triggerech. Rádi bychom se na to podívali, jo. Pořádně, jo. A teď to nepodporujem tady zrovna ty, co jsi jmenoval, ale chcem se na to mrknout, co a jak dál. To neznamená, že na peštisku kašlem, jako na ten nápad. Nevím, jestli to někdy vůbec půjde. To fakt netuším.
Ale samozřejmě ten trh na P4, ten P4 trh je tak obrovský, že kdyby to jen trošku šlo, aby ta hra byla pořád jako dobrá, samozřejmě s nějakýma kompromisama, tak bychom byli blbí, abychom to neudělali. Jasně, rozumím. Hra je teda slovenská, jsme si řekli, nabízí český titulky a slovenský titulky, což je taky super. Ale nenabízí český dubbing ani slovenský dubbing. Zase otázka zní, jestli jste nad tím třeba přemýšleli, nebo možná do budoucna, jestli přibude, nebo vám to přijde. Což mimochodem, teď když takhle si do toho skočím sám sobě, tak já jsem vlastně včera dělal nějaký ty první mise a on, ta postava hlavní, zařve do té krajiny. Ahoj! Vlastně na začátku už přijde docela jako vtipný, když je to celou dobu anglicky, pak zařve ahoj, tak to je všaký. S tím dubbingem je to takový, že jednak jsme rádi, že tam máme český a slovenský dubbing. Aha. Český z nějakého důvodu ten je v takovém tom základním package, který ti poskytne prostě publisher. Slovenský jsme si vydupali sami a zařídili si člověk, jako lidi, kteří nám to přeložili. Myslíš český slovenský titulky? Slovenský. Jo. Slovenský, jenom jo. Titulky teď. Jo, tím jo, začíná. Jasně. Pokud je o dubbing, tak ten, jako ty produkční náklady jako stoupají poměrně, tak zas tak hrozný to není samozřejmě. Jo. Ale řekněme, že je to náš první titul, uvidíme, jaký budou reakce vůbec na tu textovou lokalizaci aspoň. A když to bude dobrý, tak se pojďme bavit o tom, jestli by to stálo za to, jo? Jestli vůbec pro, jako ten trh by to ocenil ve skutečnosti. Mm-hmm. Jo? Protože samozřejmě máme tu lokalizaci jako textovou, pak si řekneš, no tak to už jenom nadabujete, že jo, to je jako pohodička. Mm-hmm. Sám víš, že to jako rozhodně pohodička není, pač musíš sehnat prostě ekvivalenty těch herců, který jsi měl v angličtině. Já si velmi dobře pamatuju, že ono to není zas tak easy, ani ten jako anglický dubbing udělat tak, aby byl dobrý. Jo, jakože v tom zapojené spousta lidí, takže není to tak, že bychom říkali, jakože to by bylo super, kdybychom mohli ještě teďka do téhle jako, naší hry to udělat, ale kurde, ono to nejde, protože něco. Jasně. Je to spíš takový jako sen do budoucna. On, jako český dubbing, český titulky nebo slovenský už bohužel nejsou dlouhou dobu jako úplnou, jako, myslím, u party her. Rozumím. Nejsou úplně pravidlem, mm. Takže my jsme rádi, že aspoň tohle jo, jsme, to jako, super. Jsme prostě dali. No. Jasně. A když půjde dubbing do budoucna, tak myslím, že jako všichni ve studiu řeknou, jasně, pojďme do toho prostě. Rozumím, jak to říkáš, no, jako určitě dubbing se líbí našincům a našim sousedům, ale prostě z nějakého hlediska nebo měřítka celosvětového už to taková paráda třeba není, ale jako chápu i lidi, kteří se na to třeba zeptají, protože určitě rád slyšíš český nebo slovenský slovo v nějaký světový hře. Ale jasně, rozumím ty odpovědi. Ty jsi ještě vlastně mluvil o tom multiplayeru, který mě teda hodně zajímá. Ten je zastoupený v té hře jak? Máme kop na PlayStationu, na PlayStationu je to 3 až 4 kopu. Uvidíš, hele, jakože vyzkoušej, v podstatě je to společný lov. Jo, nebo jo, jakože chodíš po mapě s někým dalším, s třema čtyřma lidma. Přesně, tak, buď to si jdeš po svým, jo. Ale ten člověk tam na té mapě samozřejmě je. A nebo prostě přijedete nějaký roleplay, to znamená, lovíte spolu. Jako, to je jako základní princip fungování našeho mulťáku, no, v koopu. Jo, protože to vlastně jako zní dobře, že jo. Jako, protože ta kooperace nebo respektive ten multiplayer si myslím, že může hodně lidí přitáhnout. Protože to je další zábava navíc, že když tam jsi s někým a s někým roleplayuješ, jak ty říkáš, vlastně hraješ si na to, že jsi opravdu lovec, že jo, roleplay. Záleží, jak si to kdo chce užít. Říká, můžeš si jako i v mulťáku si můžeš prostě odběhnout na svůj kout mapy a tam si dělat, co chceš. Pak se potkat jako u chaty a prostě ukázat si, co máš, jo, ale jakože ta základní premisa, ten náš muťák není nějak extra propracovaný, jo, jakože my jsme se hlavně soustředili na single, ale je tam a v tomhle ohledu prostě fakt si to můžeš prostě plánovat, já půjdu z téhle strany, ty půjdeš z téhle strany, prostě řeknu si, hele, tady jsem viděl tohle, mm-hmm. Jo, jakože jo, to zní dobře. Ale není to hlavní feature té hry. Jasně. No, jenom, aby bylo jasný. No a já když jsem se nad tím jako trošku zamýšlel, tak co je vlastně jako cílem hry, protože
Má vůbec ta hra ohraničený konec, nebo ty tam můžeš chodit do nekonečna? Viděl jsem, že můžeš sbírat trofeje, dávat si na tu té chatky trofeje, ale asi to nekončí tím, že budeš mít každou Ne. trofej sebranou. Není, není. Hele, tak můžeš mít několik cílů. Někdo bude mít cíl dohrát třeba story, pak to vypne, pak si to zapne jako zase za 2 roky, podívá se, co jsme tam opravili, případně přidali. Někdo prostě naopak tu story opustí tam, jako kde ho pustíme, kde mu jenom řekneme fakt ty úplně základní věci a už to nebude zajímat. Vždyť dál už jako držet nebudem. A pak prostě bude lovit, ale vzhledem k tomu, že to je, jakože my tam generujeme ty zvířátka v podstatě do nekonečna. Takže ty si můžeš zaplnit tu svou loď těma nejlepšíma trofejema, že už ti to ani nepůjde vyměnit za lepší trofeje, protože už nic lepšího vygenerovat nemůžeme. Mm-hmm. Ale furt ti půjde o to, že se budeš prostě chlubit před svýma kámošema nebo před svou komunitou s tím, že si jako takhle a takhle ulovil tohle a tohle zvíře. Tam už fakt záleží na to, na tom tým, jakože herním stylu. Jo, baví tě chodit v té krajině, baví tě jako v různých situacích řešit, co ty zvířata dělají. To je jakože cesta je cíl, de facto. Já rozumím. Jo, a cíl je ta cesta prostě ke každému tomu úlovku, když to bylo. Jasně, nejde prostě průchod nějaký 10-hodinový a pak přijdeš na konec, kdyby nějaký vyvrcholení, nějaký zvířecí boss, všichni ne, na tebe ne, si ne, ne, celý ne, přírody. Ne, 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 to můžu slíbit, že tak. No a teď jako, co vůbec budoucnost téhle hry, jako to je, teď se tady bavíme nějaký běh ještě na dlouhou trať, ta podpora, respektive možná nějaký DLCčka, je něco, co můžeš prozradit, nebo jak se tomu budete dlouho věnovat? Nebo... Jakože teď je release, aha, to znamená pro nás je teď nejdůležitější, samozřejmě plánujeme obsah, o tom jako bohužel vám nic neřeknu, to fakt jako ještě... Nebude to trvat dlouho, ale nasníme prostě nějakou roadmapu, co bude, jako, ale teď je pro nás jako primární fixovat ty věci, které nám lidi budou hlásit, prostě podle nějakých priorit, to je, řekněme, prostě otázka dalších. Ono to jde docela rychle potom, jo, jakože my to chceme obracet fakt rychle, jo, že to nebude prostě jednou za měsíc vyjde nějaký jako hotfix a jo, nazdárek, jo, tohle jsou věci jako minimálně teď z začátku, které musíme a chceme obracet jako velmi rychle. Co nezáleží ono na těch konzolích, nevím, jak lidi o tom mají povědomí, to není zase taková jako úplná sranda. Na Steamu si vydáš, co chceš, kdy chceš, že? I když je to rozbitý, jo, na konzolích tohle úplně nejde. Aha, prostě. Jasně, je tam nějaký svalovací proces. Ano, ano. Jasně. Jo, pak u těchto věcí je rychlejší, ale přeci jenom, budeme se snažit prostě teďka jako fixovat tak divý. Mezi tím samozřejmě máme jako další plány, takže jsou tam lidi, kteří pracují na nějakých dalších věcech. Ale k tomu se fakt dostaneme až později, teď je pro nás priorita tohle, jakože uděláváme hru, tak teďka se z toho, teď to pokusíme se udělat to pro lidi co nejlepší, co nejlepší. Tak jo, tak já moc děkuju za rozhovor a věřím, že ten start bude úspěšný a přeju vám to, nebo přeju vám to určitě všichni diváci, ať vám to vyjde, ať se daří tobě, ať se daří celému týmu. Tak jo, tak díky, hele, díky za pozvání, uvidíme, jak to dopadne. Dobře to dopadne, to je jasný. No tak já doufám, že ano, protože samozřejmě jsme se sadili různě v týmu, jak to dopadne, takže jasně. Takže nechci prohrát. Tak jo. Dobře, díky. Ale mějte se. Mějte se fajn. Čau. Čau. プレイステーション。